Já bych se vrátil k tomu zápasu, kde tedy dal Tomič první gól a Chytil mohl přidat druhý gól, kdyby trefil prázdnou bránu. Samozřejmě bylo to z úhlu, nicméně Sigi, co mi k tomu řekneš? Dá se to jako, nedat takhle? 100% by to dal normálně na tréninku, no kdykoliv 10-10, ale... A nebo když tam byl ten ostrý úhel, měl se ještě podívat a přihrát? To bylo samozřejmě potom hodně na vápno, ale tohle musí dát jednoznačně. Ale zase on sám ví, že udělal chybu, ale pak potom při druhém gólu, když dál, tak to udělal velice dobře, že vlastně naznačil, že to bych chtěl dát. Otázka potom obránce, jestli měl proti němu jít, nejít, ale to je tak těžký. A on naznačil, dal si to doprava a dal branku. Takže mně se líbilo i vlastně potom hodnocení Jindry, tak vytáhnete tyhle ty tři útočníky, které jsou opravdu, dejme tomu, buldoci, že jo, Tyžany, Chytil a Jurečka, všichni tři, a je to pro ty obránce, to je strašně těžký, a oni vlastně tu úlohu splnili. A vím, že je Jindrovi vyčítáno, že každou sestavu nebo každý zápas hraje v jiné sestavě, když se podíváme v Římě a teďka. No ale ty útočníci mají nějakou roli a učíš ji podle soupeře. No a Jindrovi to vychází nějak z 90%, nějak to vždycky zvolí tak, že jsou platný a dávají branky. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.